Poslouchejte, střílet budete teraz z výchové pistole. Je to na bombičky, já vám to všechno nabíjí. Před každým výstřelem si natáhnete bicykl. Podstata té střelby je, jste praváci oba dva? Ne, levá. Pravá. Levá, takže vy to musíte dělat naopak, jo? Já to držím teďka v pravý, takhle přiložím levou, zamířím, tam budete mít ty nastřelení plus minus, jo? Tam máte zamířit, ale největší chybou, co můžete udělat, natáhnete si bicykl, zamíříte na ten záměrný bod, a pozvolna zesilujete tlak prstů na spouč. Pozvolna. Ta rana vás musí překvapit. Jestliže budete vědět o okamžiku, že teď to vystřelí, tak právě teď jste strhli, nebude to v terči, a pokud bude, tak to bude bělovky, jak jo, těžký bělov. Ta rana musí překvapit. Odpočívejte mezi vystřelí, když se máte narýchnout, jo, když už naměřím to, srovnám si měřidla, nadýchnu se tím, zpevním celý hrudník, zpevním a pozvolna zesiluji. Jestliže už cítíte, že potřebujete se nadýchnout, zrušte zamíření, vydýchejte se, odpočněte si a po, já nevím, 10 vteřinách znovu. Uchopte zbraně a v klidu, nikdo vás nehoní, času máte dost. Prstol, jak jsem říkal už úvodem, neustále směřuje do cílové plochy. Žádné vytáčení nahoru a ne ke stropu. Když jsem tady, tak měl bych mít nějaký postoj? Takto jak stojíte. No, nože trošku roztáhneme, aby byl postoj stabilní. Natáhnete si ten bicí kohout. A záměrný bod tady, jak máte nakresleno, jo? Pod tím černý kruh. Dopis je papa, a to už má. No tak jo. Tak parej a čaj. Dobře. A rohlík nebo kdo má? Rohlík. Rohlík. A hoštici kečup? Hoštici. Já hoštici. No a odpočívám. Po každém výstřelu jsem říkal, a mezi tím si natáhnete ten bicí kohout. Jo, z jednoho namíření všecko neválte. Oba dva máte tu ránu, jestli se nepletu, nahoře, vlevo nahoře. No a že to jde. Víte to? Mm-hmm. Že jste se tam dostali? Tady taky tři rány v černé. Jde to. Takže zasahy máme 1, 2, 3, 4, 5 rán, takže 5 k 0. 5 k 0. A máme to 2, 5, to je ten spodek bílej. A tady máme 7, 9 a 7.